Pojď, klidně. Takže loktovačku. Dobrý večer, tak bavili jsme se tady krásně teď o loktovačce, že jsme tady tři, ne dva. Malý stůl. Pánové, vítám vás u dalšího streamu, vítám i naše diváky. Našimi dnešními hosty jsou Ondra Vacek. Ahoj. A Petr Hricko. Zdravím. Oba fotografové, oba freelancři, že jo? Jsou. Oba sportovci, ještě k tomu se sluší dodat. To už skoro tři roky úspěšně, jo, teda musím říct. Ty byl jsi sportovec, Ondra. Já? Celý život asi spíš. Ale že zase jako by ne nějak zásadně úspěšný. No, u Petra, já jsem ho sledoval kvůli jeho vlastně jako, mimo to, že se známe, že jo, a mimo to, že vlastně třeba nepoužívá moc stativ, že jo, tak jsem vlastně sledoval kvůli jeho tvorbě a teďko jsem vlastně začal sledovat i to, že ať je to fotograf, tak začal vlastně strašně tvořit mobilním zařízením, což je vlastně ten hlavní a často jediný foťák, který máme neustále pořád u sebe. A projevilo se to tím, že vlastně začal sdílet hodně takových jako mobilových reportů z těch jeho cyklistických cest, z jeho pracovních cest, z jeho života vůbec. Petře, myslíš si, že je to jako za tebe špatně nebo dobře jako fotograf, že se takhle prezentuje nebo neprezentuje? Ne, prostě? Já si myslím, že na tom nic špatného nevidím, protože já si myslím, že stále trvám na tom, že je úplně jedno, čím jako fotografie vznikne. A je jedno, jestli je to prostě středoformátem o 100 mega rozlišení anebo iPhonem 3G, protože já furt razím tu cestu, že důležité je obsah, nikoliv jako ta kvalita toho obrazu, takže... Takže já teď v poslední době teda musím říct, že fotím hodně mobilem a vlastně de facto mám ho u sebe furt, což je výhoda, a fotím hodně prostě tady mojí milovanou Leicou, tu mám vlastně de facto skoro taky furt u sebe. Ale tam ten je mobil zajímavý. Je přece jenom jako fakt jako skladná záležitost a má to člověk jako hned a dokonce na streetu je s tím jako míň nápadnej, než... Že to má v ruce každý. Jo, to má v ruce každý. Byť ta Leica teda jakoby, je taky nenápadná a tichá. Jako, A mi ještě hezký říct, že ty vlastně obsahuješ všechno ze všech světů. Ty fotíš mobilem, Leicou, a pak fotíš vlastně vrcholovou stále zrcadlovkou. Ne? Jo, stále zrcadlovkou. Stále jsem zrcadlovkář, stále jsem staromodní a stále mám rád zvuk závěrky a optický hledáček a stejně budu furt ostřit na jeden ostřící bod, byť můj foťák jich má asi 70, takže tadyhle v tomto mi asi zůstane, jakože prostě si myslím, že to je víc o tom řemesle fotografickým, že já nemám moc rád, když věci dělají nějaký úkony za mě už, že to, takže já tam třeba nemám ani nějaký takový ty ostření na oči a ani nepoužívám moc kontinuální ostření. A tak, že si předostřím třeba do místa, když jsem fotil teď tu knihu, tu cyklistickou, tak si předostřuju do místa, kde chci exponovat a vlastně pak to zmáčknu a buď to tam bude, nebo ne. To si nakous hezký téma, protože ty už za sebou pár knih máš. Já mám vlastně od tebe pro mě tu nejzajímavější, která je o Islandu, kterou si mi dokonce i podepsal, člověče, takovým hezkým věnováním. Moje srdcovka. No, tak to je pecka. No a co chystáš v nový knize? No, nová kniha, to jsem byl přizvaný a oslovený a byla i velkou výzvou, teda tohle oslovení pro mě. A prosím tě, teď už teda se to vzniká, tenhle týden to jde do ostrýho tisku, ale před rokem a půl mě oslovil jeden kamarád, kterýho jsem poznal tak, že si u mě objednal focení, přijel ze svojí přítelkyní a já jsem je fotil v Krušných horách a on tam tenkrát jezdil na silničním kole a já jsem ho fotil, jak na tom jezdí jakoby normálně oblečený, nebo snad měl v obleku byl a to je takový trošku ujetý a já jsem si říkal, ježíš, zase tadyhle cykloblázen nějaký. To mě vůbec nic neříkalo. Já jsem jako mladý jsem jako jezdil, že jo, jsem závodil, ale pak to jako skončilo na 30 let. Teď jsem vlastně prozradil, že už jsem teda hodně starý. Ale to já vždycky kvůli tomu věku, jako to takhle. Ale každopádně ten se mi ozval vlastně někdy před rokem a půl, že má v hlavě myšlenku, že bych chtěl udělat knihu takového průvodce cyklistických tras s českýma
cyklistickýma osobnostma, ať už to jsou současní profíci, bývalí profíci a tak, a že by si představoval, že já bych to vlastně jako nafotil, tu knihu, že bych jako tam vtisknul tu vizuální stránku a pro mě, tak já jsem na to kejvnul a byla to pro mě výzva, protože já jsem cyklistiku nikdy nefotil, takže jsem si říkal, že to vemu tak nějak jako po svým. Takže vlastně teď to vlastně jako vzniká a myslím si, že to dopadlo dobře, že vlastně ty fotky jako mi přijdou vlastně normální, jako všechny moje fotky, ale snažil jsem se tam prostě vtisknout, já vždycky do fotky vtiskávám prostě, fotka by měla obsahovat to, co jsem cítil já, měla by prostě dávat nějakou energii a měla by dávat i nějakou emoci, i když jde o portrét a tak, takže vlastně o tom je, jakoby si myslím, moje fotka celoživotně a takže jsem se snažil, některé kompozice jsem jako se snažil dělat i takový trošku jako po té víc umělečtější stránce a tak, ale myslím si, že to dopadlo zajímavě a teď jsem viděl vlastně kompletní PDF té knihy a měl jsem fakt husí kůži, když jsem to pak viděl dohromady s tím textem a s tou grafikou, dokonce jsem tomu vymyslel i titulní stránku, kterou jsem fotil v Krušných horách a tu mám v autě jako dneska nátisk, že už vlastně v jedna ku jedné velikosti a fakt je to jako nádherný kousek a moc se na to těším a jsem hrozně vděčný, že jsem jako k tomu projektu mohl být přizvaný, protože pro mě to byla výzva i v tom, že tím, jak jezdím teď už jakoby na kole docela aktivně, tak jsem s těma osobnostma se seznámil a jel jsem s nima jako švih. Jel jsem s nima vlastně tu trasu na kole. Ne úplně se všema, někdy jsme to jeli z auta, že to bylo fakt jako logisticky náročnější, ale objel jsem s nima jako hodně, hodně kilometrů, pokecali jsme si, někdy jsme jeli teda i tempo, takový, že jsem pak 20 minut nebyl schopný fotit. To se stalo s olympijským vítězem Jaroslavem Kulhavým, který se na mě domluvil s jedním z ambasadorů z té knihy, s Michalem Kollertem, a já jsem o tom nevěděl a domluvili se, že si mě Kulhavý testne na 14-kilometrovém stoupání na Lysou horu. Takže vlastně jako... To je hodně hodnej. Já jsem si prostě říkal, co to předvádí, že vlastně jako... Jako tak tě, jo? A dal tak mě a vlastně on mě... Já jsem se zahákoval a on vlastně vždycky, když viděl, že tam to zadní kolo je, tak přišláp. A já jsem prostě, to mý ego jsem si říkal, přece mě jako nevěde. Jo. Ty krás. Takže jsem pak jako nahoře jsem tepal tak 190, vím, že už mi brněly jako konečky prstů, ale vlastně to je pak všechno už v té hlavě. A já jsem si říkal, ty jo, 400 metrů dokonce prostě, když to už musím... nemůžeš, tam už ještě dvakrát tolik, že jo? Jo, takže jsem prostě dojel, ale nahoře jsem nebyl schopný mluvit, fotit 20 minut, měl jsem rudou hlavu jak semafor, prostě úplně jako totál. Ale bylo to zajímavý a on byl takový dobrý introvert, jako, takže pak jenom jako... Tak tady tím se ti odevřel, ne? Protože věděl, že jsi mu stačil, jako. Jo, ale bylo to zajímavý, jakože. Ale s každým to bylo vlastně jiný, ale vždycky to bylo jako zábavný, že pro mě to bylo veliká zkušenost a objel jsem celou republiku, takže jsem viděl zase nádherný, jako i s mě, jako ty fotky nebyly jenom cyklistický, já jsem fotil vlastně de facto i to prostředí, že jo, vlastně, jakoby... kudy ty trasy vedou a tak. Takže tu atmosféru jsem vychytával. Takže já jsem poznal vlastně celou republiku ze sedla jako a určitě se tam jako na nějaký trasy jako vrátím a objedu si je. Jakoby, no. Dokonce tam budu mít teda i já kapitolu, takovou malou o mých milovaných Krušných horách. Takže teď to vyjde, 30. je křest a těším se na to a už se těším, až to je cokoliv ve fyzické podobě. Víme, že je jak nezaplacení. To je vždycky lepší, než prostě fotky v jedničkách a nulách nebo cokoliv v jedničkách a nulách. Takže, jasně, no. Takže to je teď vlastně poslední takový počin, za který jsem fakt jako velmi rád a ještě jednou bych chtěl poděkovat Lukášovi vlastně, který mě k tomu přizval za tu důvěru, kterou, že byť vím, že to se mnou nebylo úplně jednoduchý nikdy a tak, takže. No ono se tam vlastně, ty jsi vlastně teda spoluautor, nebo jak se tam, fotograf? Já myslím, že fotograf asi, jako, že on se tak udává vždycky v těch knihách, že když jsem dělal ty Laskavce, tak jsem byl taky vlastně uvedený jakoby spoluautor, ale vlastně de facto ty tomu dáváš jenom tu vizuální formu, co se těch fotek týče, takže jako já si tam přijdu jako fotograf nebo spíš jako člověk, který rád fotí.
tak jak to jako specifikuje. Ono a vlastně pak, jak jsi říkal, že do té fotky je potřeba otisknout věci ze sebe, nějaký emoce a tak dále, tak vlastně, když se podívám na třeba na ten Island, že jo, tak ten byl jako pro tebe velmi emočně silný, je dlouhodobě, že jo, prostě vrací se tam každý rok, prostě v prosinci. Pak jsem pozoroval to díky sociálním sítím, až chcem nebo ne, protože se prostě tak často nevidíme, tak jsem pozoroval to tvoje přerození nebo nějaký obrození nebo návrat k cyklistice, jestli to tak můžeme říct, jo. A odevření. A vlastně to vyvrcholilo, proto tě tam někdo přizval, že jo, to má nějakou souvislost. Jo, asi, takže jo. Jako víš, že vlastně nenajdeš jako moc fotografů, který, vlastně já znám ještě jednoho, a ty ho znáš taky, že jo, Lukáš Býba, tak známe. Jo, zdravíme Lukáše. Lukáši, čau, jestli koukáš, protože to je vlastně podobný blázen taky. Ne, blázen, a to taky vlastně, teď docela kroutí, jako na tom má kinový kolo a je úplně jako... Ale jinýho fotografa neznám, kdo by jako jel takhle, na takový jako úrovni. Já tak jsem často. To začal dělat jako z terapeutického hlediska, že mě to vlastně začalo léčit to kolo, ale vlastně pak jsem propojil, vlastně najednou jsem zjistil, že se dají propojit dvě vášně, focení a ta cyklistika. Vlastně čistilo mi to hlavu, do toho si krásně zafotím. Vlastně dřív jsem fotil na kole jenom jako telefonem, ale teď vlastně jsem zjistil, že vlastně když mám popruh, tak vlastně jako by tu lejku, já jsem objížděl s těma klukama, s těma cyklistama, jsem si tu lejku hodil vlastně jenom jako takhle přes hrudník a vlastně, když si ji vytáhneš sem nahoru, tak vlastně jako tam udržela všechno, sjezdy, kopce, drncání, všechno to vydrželo, takže vlastně jsem fotil, že teď už dělám to, že jezdím ty švihy i s lejkou a vlastně jako to propojím krásně, kochám se, když chci, v kopci se zmáčknu, pak se zastavím, vyfotím si kravičky nebo něco. Kravičky, spouňík. A už jsme zase u těch kraviček, jako, takže to... Kravičky jsou skvělý, při západu slunce. Jo, právě. Co říkáš na ten popruh, Andro? Jakože tady jsem vzal ještě jeden takový náhradník, kdyby... Neříkaj zelený, že jo? Tak může být i tohle, jiná barva, jenom jakoby... Tohle je taky zelený, moje oblíbená barva je zelená. Jo. To je vlastně vidět, mám to i na hodinkách, i tady. Na telefonu je taky zelená. Jo, to je taky zelený. To je taky zelený, dobře. Jasně, úplně v pohodě. To... Tady můžeme vidět výběr do té knihy. Jo, to jsou výběry, to je takový lehký výběr, jenom jakože prostě asi 10 fotek jsem vybral, protože jsem to dával teď. Nedávno jako na ten svůj mikro Instagram, co mám. No, vidíš to. No, jako za mě zase krásný set, krásný počin, vidíme tam prostě tvůj neotřelej rukopis, ne? To prostě, i ty to je znáš, to prostě je to poznat. Kralo, takže to je těžší kluci. Takže to je za mě, to tam prostě zase jde dál a dál. Ale víš co, se mi právě líbí, že je to vlastně jako silný spojení osobnosti a té práce, protože tohle, i když to vlastně je tvoje vášeň, jo, tak je to svým způsobem práce prostě. Jo. A když se podívám do složky tady, kterou mám tady od tebe pracovní, tak vlastně, já se tam zkusím zajet, tak tam je to vlastně to samé, je to jako propojení tebe do té práce a to se mi strašně líbí, jo, že někdy, jak bych to řekl, někdy prostě ten fotograf sleví, a jenom to dělá, protože mu to prostě hodí nějaký peníze, sype. Víš? Jenom, že mu to sype. Jo. Podle mě tam vždycky musí být nějaké emoce. Musí, jako člověk, když chce fotit a vyfotit něco, co má za něco stát, tak potřebuje mít vztah k tomu, co fotí, podle mě. Jo, a proto bych asi nikdy asi si zavřu další dveře, to je jasný, ale že bych asi nikdy nechtěl fotit už. Taky jsem si tím prošel, jakože jsem fotil někde třeba v ateliéru reklamu na nějakého mobilního operátora a vlastně to bylo věc, která, do které jsem nemohl ani nic vtisknout, jako to z toho svýho, takže já rád dělám jako na věcech, kde můžu jako fakt vtisknout jako i třeba nějaký ten nápad a že to bude mít prostě ta fotka ten můj ksicht, nebo když to říct takhle jako hovorově. Rukopis, takže jsem rád, že musím jako zaťukat na tvrdý tady, že furt si mě hledají samý takový jako joby, kde mám tu volnější ruku, jako, takže je to fajn. Se vrátím tady k té fotce, protože tohle to je podle mě... můžeš říct, kdo to je? To je Honza Kaláb, to je vlastně jako kamarád, výtvarník, ano. Grafiťák, umělec, jsme fakt přátelé vlastně a za ty leta, co se známe, si myslím, že se z nás stali jako fakt dobrý kámoši a jsem jeho takový jako
Dvorní fotograf, nevím, prostě jako spolu často pro něj fotografuju věci, ať už to jsou věci, které on potřebuje pak prostě třeba do nějakých magazínů nebo prostě do článků jako k připravované výstavě nebo k nějaký promofotky a tak. A občas ho využiju zase pro já svoje nějaké ujetosti a tak. A vlastně jsem s ním dělal tu levitační fotku u toho jeho Porsche, takže to bylo zábavný. Jako, taky si to protrpěl, já myslím, že u těch mých levitačních fotek ty lidi hodně trpí. A je to o hereckém výkonu, takže když někdo chce levitační fotku a chce tam vypadat dobře, tak to moc nefunguje. Musí prostě si umět ze sebe udělat legraci, ale hlavně i ten fyzický výkon, protože buď někdy ty lidi za něco visejí, anebo na něčem jsou a tak, takže... Mně se totiž líbilo, že vlastně to jeho umění, to, on jako tvoří ze skla, ne? Nebo ne, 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 ne. Nebo co ne, to je, ne. Takový ty ornamenty různý? On to dělá, prostě dělá nějaký... různý jako od plastik, pak dělá obrazy. Tady je znovu třeba. A vlastně jakoby plátna, že jo, že vlastně dělá třeba dřevěný konstrukce, prostě různě kulatý, zaoblený tvary a to pak prostě jako tomu pak vtiskává zase ten jeho rukopis, který je prostě taky úplně znatelný, jasný. A u něj mě baví ta jednoduchost, jako, že jednoduchost je ta krása, no, že má ty věci fakt zajímavý a je to s ním radost pracovat, jako, takže to, a je to taky takový perfekcionista, co se tý práce tý, a to, co asi musíš být, já jsem třeba taky na ty fotky, jsem hrozný jako pedant, že. Tady řeknu takovou backstageovku, tady přišel Petra, ještě tady nebyl Ondra, že se tady vyfotíme a náš režisér, kameraman a vše v jednom Rado nás tady fotil a Petr ho asi 4x upozornil, že prostě by si přál snímek s takovouhle kompozicí a Rado ustoupil asi o půl metru, říká takhle a Petr se nám šel znovu podívat, ne, musíš tady odsaď, a takže to jenom ukazuje, to strašně, říká. Já mu jenom za to strašně děkuju, že prostě kolikrát mají ty lidi pak pocit, že jsou jako dálková spoušť, ale tak jako... V případě té levitační fotky, to teda opravdu jako musí vzít hodně času, ta jedna fotka. No, ani ne, jako když, jak kdy, někdy jsem dělal věci, které mi zabraly jako třeba 2 hodiny, ale tak to bylo, že jsem dělal tu kampaň pro Lasvit a tam jsem si vymyslel, za prvý tam děláš ze sklem, který už je samo o sobě jako kvůli odrazům těžký fotit a já jsem si vymyslel, že vlastně kluk, kterýho jsem ještě zavěsil vlastně jako do sedáků strašně vysoko. To byl vlastně ten Cyril Dunděra, ten mladý designer, ten taky jako pak trpěl a nadával mi. A vlastně on vlastně k tomu, ta idea byla, že on tenkrát udělal takový, myslím, že se to jmenovalo Metro, a to byl vlastně jakoby takový tvar, jak máš vlastně v metru ty výstupky vždycky. Myslím, že to je takový ty pro hlubně, je to zlatý většinou, na muzeu to je. Ano. A on udělal vlastně jako lustr a že to bylo takhle a vlastně. A moje idea byla, že on k tomu jako poletí z vejšky, jakože z vejšky fakt úplně ty nohy protažený nahoru, což docílíme tím, že ho prostě rozhoupem, že jo, vlastně. Ale zároveň vlastně jakoby poletí k téhle věci, která taky musí levitovat. Takže vlastně jako tuhle tu věc mi tam drželi 4 lidi různě jako na vlascích a tak. A fotil jsem to v Ajetu, přece jsem chtěl, aby to bylo v té sklárně, aby vlastně jako tam hořely ty pece za ním. A to bylo teda poprvé, co jsem si myslel, že vlastně nedám tu fotku, že vlastně to vzdám, že vlastně já jsem tam sebou měl asistenta Boba, zdravím, jestli kouká, tak tam se mi furt jako něco houpalo, furt se tam něco odráželo, vlastně nemohlo jsem trefit tu jeho pozici a tohle. A vlastně najednou jsem začal zmatkovat. A Bob ke mně přišel a klidným hlasem mi řekl, běž se projít ven k tomu jezírku, jsou tam nějaký nutrie, tak si je vyfoť pěkně od spoda, jako telefonem, to tě uklidní. Hezky, Bobe. A pak se vrátil, zkusíme to vymyslet. Takže já jsem se pak vrátil, to bylo po hodině, a zkusil jsem vymyslet úplně jinou kompozici, jiný místo, takže celý jako převěsit a tohle. A vlastně jsem zjistil, že ne, že vlastně to mý ego, že vlastně jsem to měl vymyšlený hezky, tak, jak to bylo. No, takže to trvalo fakt asi 2,5 hodiny, pak jsem to teda dal. A prostě psychoterapie nutriema. Jo, psychoterapie nutriema od spoda. To je prostě vždycky zvířátka, musíš fotit od spoda, to vypadají hrozně vtipně. Takže to bylo, ale jinak vlastně jako
když to dobře jako vymyslíš a všechno jakoby, a ten člověk to dobře zahraje a je fyzicky zdatný, tak jde o to fakt jenom najít tu kompozici a to trvá vždycky nejdýl. To trvá prostě od 10 do 20 minut, ale pak už samotný ten úkon, fakt to je o fyzické kondici toho člověka. Když prostě někdo jede jako po baráku na kole, tak prostě, když jsem to fotil tady s Ondrou, který zrovna je tam jako na to vlastně kluk, který mě vrátil na kolo, tak vlastně ten je fyzicky zdatný, protože je to velký sportovec a to, tak ten jako se tam udržel prostě na té zdi úplně perfektně a vlastně mi tam házel i jako pózy, který jsem potřeboval. Ale pak jsem to fotil třeba s kámoškou, taky jednou vlastně, že jsem chtěl upozornit, že v Teplicích nemáme cyklostezky, tak jsem dělal tohleto, že jede holka po baráku a ta teda trpěla a tam to trvalo, než vlastně, že furt přepadávala, neudržela to prostě to kolo, byť bylo lehký a tak, no takže ale já se snažím, aby to bylo vždycky co nejrychleji, jako aby ty lidi tolik tam jako, aby jsme nestratili tolik času, čas je vzácný a tak. Souhlasím. To jo, no. Ale proč se tady ta složka jmenuje potkávání s lejkou? Protože jaký mám furt u sebe, tak ať se to tak nezdá, já jsem teda hodně jako solitér a hodně takový jako zatažený člověk, ale když už třeba jsem jako v Praze, kde jezdím pracovat, to, tak se rád potkám jako s přáteli nebo tak, a nebo různě potkávám lidi a já vždycky je poprosím, jestli si je nemůžu jako naportrétit. Takže vlastně to jsou lidi, který jako potkávám během svých pracovních výpadů do Prahy anebo i u nás tam jako na Teplicku a tak. A přijde mi to taky hezký, že pak jim tu fotku jako pošlu a oni mají radost a já mám vždycky radost, že věc jako fotka může udělat radost. Mm. Tak, no, že já prostě rád dělám radost a může to udělat fakt obyčejná fotka. Mm. Takže tak. No. Mm. Takže velmi často vlastně zapojuješ do tvojí tvorby nějaký zrcadlo, nebo odrazy, nebo zrcadlení sebe sama. Jo. O čem tohle to je? No tohle to jako vzniklo, zrcadlo jsem začal používat, když jsem si ho sám nastavil před pár lety a udělalo se mi ze sebe jako nevolno. Takže vlastně jsem si nastavil fakt sám sebe, tak jsem pak udělal nějakou fotku, kde jsem to chtěl jako zvýraznit a pak mi to vlastně přišlo dobrý, že v tom můžeš odrážet nejen sebe sama, ale to už je jaký moc narcistní, že jo, ale i jiný věci a tak, takže já vlastně jako to používám třeba i, já de facto mám u sebe v batohu furt, já jsem si koupil v jednom nejmenovaném skandinávském obchodě s nábytkem takový set jako zrcátek kulatých a jsou od různý velikosti, vlastně největší má v průměru asi 25 cm a jde to až úplně do malinkýho a to mám sebou u sebe a vlastně de facto, když dáš jenom to zrcátko třeba takhle jako do půlky toho objektivu, tak prostě s tím jdou dělat krásné věci, že vlastně jako najednou máš úplně jiný ten portrét jako takhle Takhle jsem to používal třeba jako v tom, když jsem fotil teď nedávno portréty pro Paraple, tak vlastně se zdivili, proč to tam mám, jako co to jako ten bázeň dělá, že tam takhle jako takhle a teď jako se nevidí, takhle máš to zrcátko a ty já to tam furt jako nevidím, jako, nebo já už to tam vidím, teď se jako nehejbejte a tak, takže já se s tím rád jako hraju a vlastně já se to používám i v přírodě, protože vlastně se tím, to je taková brána do jiný dimenze, že jo, vlastně. Že si jenom ho hoď na zem, že v lese ho hoď na zem. A najednou vidíš úplně nádhernou jako... To je ono, no. Že se to dá vlastně... Přidá to takový další rozměr, že úplně vlastně jasně. Prostě ho to odrazí. A tak když ho hodíte v lese na zem, tak vidíte, vlastně koukáte dolů, ale vidíte do korun třeba. Jo, tak. Provostříte, takže to je asi jako... Jo, no, to je zajímavý. Já tady hodím právě zrovna ten set, co si dělal pro Paraple, který s nám jsem taky přinesl ukázat. Jo, to je hrozná srdcovka. Já jsem hrozně rád, že jsem... Vlastně jsem se stal jako součástí trošku Paraplete. Jako, stal jsem se jejich fotografem. Já jsem... Si mě poptali na začátku roku na to, že by chtěli ode mě nafotit dvě věci nějaký, tak jsme se domluvili a
A vlastně já jsem tam trávil asi 3 dny, že jsem to fotil asi na 3x. A vlastně se mi tam tak hrozně líbilo, že se mi tam v podstatě ani nechtělo. Hrozně dobrá energie a ty lidi tam, jak to tam fungovalo. Že vlastně, když jsem pak odevzal ty fotky, tak dostal jsem prostě fakt nádherný feedback, že jsem měl z něj úplně husí kůži. A já jsem pak doma seděl a říkám, ty já prostě musím nějak jako to s ním vymyslet. Já tam chci jezdit častěji, takže jsem pak jako se sešel s Davidem, s ředitelem Paraple. A doma jsem se nadech a říkám, hele, nechcete mě nějak jako zaměstnat jako, nebo něco, já chci být prostě váš fotograf. On říká, já jsem ti to chtěl navrhnout úplně to stejný, takže vlastně jsme byli úplně, ne, to chemie zafungovala. A vlastně, jo, a vlastně od té doby vlastně tam jezdím jednou, dvakrát, někdy 3x do měsíce a portrétím, dělám reportáže, fotím příběhy lidí, když je potřeba, vymyslím nějaký vizuál k něčemu. A udělali se mnou moc hezký, přímo David se mnou udělal moc hezký rozhovor do jejich magazínu, takovej fakt lidský. A tak to bylo pro mě velká čest, jakože to být u nich jako v magazínu. A hlavně ty příběhy těch lidí, to je prostě neuvěřitelný, jako s čím se jako perou a jak jsou nastavený a tak, takže za tohle to je další jedna z věcí, za kterou jsem velmi, velmi vděčný a děkuju za to, že můžu jako se tam jako spolu podílet na něčem a snažím se tam vníst jakoby i něco svýho, spolu vymyslet něco, že vlastně jak fotím pro Brasy, což jsou zase mý přátelé, kteří dělají batohy, takže se mi podařilo propojit Paraple a Brasy a teď bude vznikat nějaký batoh pro vozíčkáře. A tak, a vlastně je to pro mě jako fakt jedna ze srdcových záležitostí, co se mý fotografický kariéry týče. No, že vždycky, když ta práce pak může mít nějaký přesah, někam jako ještě mimo tu fotku třeba. Přesně tak. Tak to je možná ještě trochu lepší odměna než cokoliv jiného. Jo, právě, že to je. Máme už tady nějaký dotazy. Nějaký foťák, je to foceno? Teď poprosím teda autora Kubu Vlčka, kdyby nám mohl zmínit, jaká fotka, ale už jsme tady říkali, že Petr fotí na mobil, nebo fotí na lejku. Fotím na mobil, na lejku a pracovně fotím na Canon. Vlastně. Jedna DX, jedna DX Mark III, 5D Mark IV, a Leica Q1, úplně mám tu nejstarší, ale vlastně já jsem takový, že si fakt jsem staromodní a schraňuju si ty staré věci. A tak si ji hladí, že? Jo. Je tam vidět ten vztah. A telefon teda teď mám de facto čerstvě iPhone 15 Pro a to teda musím říct, že je velký skok teda oproti té 13, co jsem měl. Takže to jsou věci, na který fotím. Musíme udělat upgrade. Nebo ne, tak on zase jakoby, jo, pořád platí, že nejlepší foťák je ten, který máš v kapse a to platí vlastně furt. Jo. Máme tady taky hezkou pochvalu, že ty fotky jsou úžasný od Davida Sklenáře. Ježíš, David, zdravím Davida do Liberce. To je výborný kamarád, výborný fotograf, výborný videograf, ale hlavně skvělý člověk. Takže a taky jezdí na kole a nedávno jsme spolu byli na Sněžníku, kde mi pomáhal, protože jsem dostal takovou zakázku nafotit pro Ústecký kraj Krušnohorskou magistrálu. Vlastně ona vede od Chebu až na Sněžník, takže jsem to fotil asi na 3x a on jel se mnou tu část na ten Sněžník, ještě s kamarádem, s Ondrou a já jsem je tam fotil vlastně, jakože kluky, jako, že mi tam hráli v těch fotkách, takže to, ale bylo to absolutně přirozený a to bylo to moc fajn vlastně, že nám vždycky vyjde jednou za rok se potkat a dáme si spolu kolo a je to prostě moc fajn kluk, takže ho zdravím a děkuju za veškerou pomoc a tak a za podporu. Hele, zdraví tě tady Oliver a Lucka Janstovi a ptají se, že zaznamenali knihu, ale jestli nepáneš zase kalendář. No, kalendář vlastně jsem teď fotil pro ten azylový dům pro ty zvířátka v tom Středohoří.
pro který už podporu asi tři roky. A nedávno jsem pro ně fotil kalendář a dneska mi zrovna přistál mail od Sapči, která vlastně za tím všem stojí a která ty zvířata zachraňuje, že už kalendář je na světě, takže myslím si, že brzo, že ještě je stihnu do 20. listopadu je mít u sebe, pak budu 10 dní pryč, protože potřebuju se nadechnout a pak si myslím, že bych je mohl jako zase rozeslat, takže kalendář bude zvířecí, pomůže to strašně moc zvířátkům v tom čeřeništi a myslím, že to bude vlastně podobný koncept vlastně jak minule a bude stát asi 250 korun a myslím, že tentokrát tenhle rok jsem tam asi třetinu probrečel, že vlastně jsem slyšel ty příběhy těch zvířat a o to budou ty fotky v tom kalendáři jako ještě silnější, že to bylo pro mě zase jako velmi silný takže jestli budete chtít podpořit, tak kalendář bude tenhle se zvířatama. Svůj vlastní jako autorský neplánuju, ale věřím, že třeba příští rok udělám něco, abych zase chtěl po dlouhý době, aby pomohla moje psí láska, jako pomohla tenkrát Buny, tak pomůže i Balů. Udělám nějaký veselý s Balunkou a tak, takže. No, takže tady máte odpověď Janstovi a teďko nevím, jestli to není zase nějaký kamarád. Dobrý večer, Petře, jakou používáte čelovku na urbex? To je kamarád, to je jako... Ty jo, žádnou, ty jo, jako. Ne, svítíš to telefonem. No, já prostě jako ten urbex, já jsem ho dělal dřív a teď právě jako nedávno mě tadyhle Petě, tenhle kamarád, který má tenhle dotaz, tak mě vytáhl na pár míst, že on je fakt jako hodně hbitej v tom a mě úplně fascinovalo, jak on tam normálně proplouval, protože já jsem vždycky vlastně si svítil telefonem. Jasně. A tak, ale on tam normálně proplouval úplně, dělej, pojdeme, musíme podlíst jako tady tím sklepem a pojď za mnou a vůbec jako nikam a takhle úplně, a byl takový sebejistý, že já úplně fascinovaný tím, jak on tam jako plave, že já takový jako připodělaný malinko a on tam úplně, dělej, tady, tamhle, počkej. Tady ne, tady mě něco. Takhle, tak já si s ním jako od té doby jakoby, si z něj samozřejmě dělám srandu, že furt jako na všechno svítím a že potřebuju posvítit, že nevidím na volant v autě, mi posvítí a tak. Takže. Jasně, no. Takže něco jako s Martinem a stativem. No, takže tak. Hele, humorem proti všemu. Určitě. Tady tomu, co se děje na této planetě, to je jako... Hele, víš co, vlastně já jsem tě viděl fotit se stativem. Ty jo, nevím, kam jsi to dával, možná, že do nějakých příběhů. Jo, když jsem... jsi fotil knihu. No to jsem fotil z auta, takže ty dynamické fotky na další čas. Tak jsi měl ten P-designní stativ a vlastně si seděl, a což vlastně zase se můžeme tady spojit i se čtvrtým člověkem v tomhletom studiu, který vlastně to zná. Říká se tomu Carshot, Rado? Carshot, tak vidíš, to já jsem ani nevěděl, já jsem tomu říkal fotka z auta. No. Ale jo, takže... Což by dávalo v tom překladu smysl v celku. Okay, takže jakoby carshot z auta. Ano, ale tady to je určitě nějaký ten, takže jo, takže si fotil z kufru jedoucího auta. Z kufru jedoucího auta, to bylo dobrý, protože to vzniknou takový ty dynamický fotky, to tam bylo vlastně vidět tady, takže to bylo, to mě celkem bavilo. Když jsme u toho shotu, takže jak mi říkají ty cyklisti některý, mi říkali jako one shot man. Protože oni byli zvyklí, že když je fotí někdo v těch týmech, tak vlastně jedou a... Jasně, jasně. 22 snímků za vteřinu a pojď. A já byl takový, že oni úplně říkám, hele kluci, tohle je dobrý místo, tady mi projeďte takhle, nebo jeďte prostě jenom dozadu. A teď já takhle tu lejku a zavostřil jsem si tam na nějaký herbolek jako a teď prostě tam čekám, oni projeli a teď ještě jak je to tichý, tak... A oni, tak jdeme ještě jedno, já mám. A oni, ty jo, one shot man, jako, takže. To je jako opravdu dobrý a já bych si hrozně přál, aby tohle třeba v těch horách šlo takhle dělat, ale to prostě jako nejde při tom lezení. Je tam jakoby málo kdy můžeš někomu říkat, hele, tak to ještě otočíme třikrát, jo, takže jakoby ještě to slez dolů a pak zase nahoru, to je jasný, tam jako někde ten, tu sekvenci jako potřebuješ, jako tak. Tak nebudu lhát, taky jsem jí využil jako párkrát, jako, že jsme u těch... Jako... No ono je to taky o tom, že vlastně do jaký míry, jak jsi říkal Ondro, že vlastně jako ty nechceš tam někoho i od toho výkonu
jako ať už je to vlastně Petr nebo Ondra, tak ty nechceš rozptylovat, aby náhodou nepřestali myslet na to, co dělají, ale aby skutečně, jo, a ty jsi tam jenom jako doplněk, který vlastně je to na něm, aby do toho vložil jednak teda to svý know-how, aby to teda tak nějak bylo vyfocený aspoň, a za druhý, aby to prostě technicky nějak dopadlo taky, no, trochu asi tam musí být nějaká jako technická, technický aspekt té fotky. Jsme se nedávno právě s někým bavil, vlastně ptal, co je jako nejdůležitější aspekt jako té výbavy při tom focení v nějakých jako náročnějších podmínkách, třeba v těch horách, a jsem vždycky říkal, tak v celku logicky ten jako ten parťák, že jo? Protože sehnat někoho, kdo s tebou někam poleze nebo prostě pojede na kole někam prostě mega dlouho a bude ochotný třeba vstát o dvě hodiny dřív, někde si zůstat stát, někde zůstat viset, někde se třikrát podejde na tom kole, když už je úplně hotový, unavený, je mu blbě z vejšky, tak to je úplně jako nejzásadnější věc. Když to člověka nemáš, tak tu fotku neuděláš, jo. Právě. Nebo musíš fotit sám sebe a to jako... To je, no. To je. Třeba jasně? No? Jo, jo, no, tak... Víš, to už jsem neviděl dlouho. Bendra. Normálně, ale když se na to jako takhle vzpomenu, protože už dejme tomu, že vlastně už se jako potkáváme na nějakých Fotoškoda festech jako poměrně řadu let a na nějakých těch akcích a vždycky tam byl Bender, nebo jako hrálo to tam nějakou roli a to bylo asi nějaký období? Jo, to bylo období, já jsem měl potřebu něco jako vyjádřit, na něco upozornit. Tak, já bych řekl, vlastně že on se... spí, jakoby, no, no. Spí u mě doma. A, kdo ví, a vlastně se objeví na kole. Teď by jako těch témat bylo tolik, ale vlastně... co prostě... Tak já jsem jako zrcadlil jako... sám sebe, že jo, jako... v něj, ale teď by těch témat bylo hodně, ale já prostě se snažím všechno teď jako vnímat, jako ať soustředit se na ty hezký věci a tak, jako nečtu moc zprávy, byť nejsem člověk, který by se nezajímal, většinou se ty důležité věci ke mně donesou, ať to je od přátel a tak, ale tím, jak jsem prostě víc citlivý než normálně, tak mi to pak dokáže jako celkem naložit a vlastně pak nad tím přemýšlím a mezi prstama mi utíká ta přítomnost, no, kterou bych se měl soustředit. S tím se stotožňuju, tyjo. Vy taky doma nemáte televizi, ne? Já nemám. Ne, no ty ne, to vím. A Ondra mi taky říkal, to je tak půl roku zpátky, když jsem se někde bavil a říkám, ale já mi taky ne. To je vlastně obhromnej, zejména tyhle ty zprávy různýho, jako většinou vlastně, když se teda budeme bavit o lokálních televizních, ať jsou komerční nebo nekomerční, tak jsou to většinou nějaký negativní informace, které tam stojí na tebe chrlej. Ale přitom dějou se i pěkný věci, že jo? Jo, no, vlastně, to je tam vždycky jedna. Ale to je nezajímavý, to prostě vždycky, jako, no, to jako moták, na konci ti dají zvířátko, no, že se no, moták pochop tahne. Na to existuje, a to existuje normálně výzkum, který si dělali, že to byl Facebook, Meta, tak si dělali výzkum na to, co nutí lidi jakoby prohlížet dál a dál a dál, že to je to, čím vydělávají, že jo, zobrazují víc obsahu, jo, tím pádem víc reklamy. A věci s negativním obsahem měly 8x větší úspěšnost než ty s tím pozitivním. Takže jakoby tady je ten princip sociálních sítí, že jo. A to, proč se k nám dostává v těch zprávách jako tohle. To není dobrý. No, to... Tak něco pozitivnějšího. Ne, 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 no tak tady máme, že jo, třeba prostě Balu nedává pozor při řízení, že jo. Tak to je to jsou a nepotřebuje, protože jede tak dobrým autem, že to má určitě autopilot, ne? Jo, a hlavně tady mi kamarádka říkala, že vlastně jako vypadá jak Naďa Urbánková. Aha, a to je velmi přesné. Má tam režie nějakou fotku Nadi? Ne, nebudeme. To, dobře. Takže to jsem radši Balu ani radši neříkal, tohle informace. Jako. Ale to jsou samozřejmě moje, teď víš, že už jako leta fotím pro ten Mini Cooper, což je moje srdcová jako značka. A mám volnou ruku, že jo. A vlastně kdykoliv jsem fotil kabriolet, jakože už jsem jich měl několik, tak jsem do toho vždycky zapojil svoje psí lásky. Takže vlastně Buny tam byla v těch psích brejlích, pak jsem vlastně stejnou fotku udělal z Balu a teď mě napadlo, že bych mohl udělat to, že vlastně řídí ta Balu a takže se to takhle zprocesilo a netrpěla u toho, ona je prostě taková, ona je zlatá, takže nebylo jsem jí dal ty brejle a ona vlastně koukala na mě v těch brejlích, že to bylo až takový jako, víš, že se tak zakoukala a vlastně vůbec jí nevadily a koukala. A já úplně,
Ty jo. Co to bylo, jako, že... Dobrý. Takže to, takže mě to baví dělat trošku jako jinak a zábavněji. No, jak jsem říkal, prostě v dnešní době musíš vtipem proti všemu a humorem bojovat, jako prostě. Hele, víš, co by mě jako zajímalo před pár lety, nevím, jak to je, tak jsi jasně říkal, protože prostě, kdo by to třeba nevěděl, tak Petr jako se živí full time focením. Jo? Nebo prostě je to, co kouká na nás spousta lidí, kteří třeba už si začali vydělávat fotkou nebo o tom přemýšlejí a tak dále. Je určitě dobrý zmínit něco vlastně z toho pozadí té fotografie a to, jak se vlastně dneska, jak to jako funguje v moderní době, jak se fotograf prodává vlastně, nebo jestli, ty jsi mi říkal vlastně, že dneska spravuje vlastně tvojí práci nějaká agentka nebo něco takového. No, to... Jo i ne, vlastně de facto, že jako prošel jsem si různýma fázema, kdy mě někdo jako, někdy jsem nebyl teda v žádný agentuře, že by mě někdo zastupoval, já jsem prostě jel tu tendenci, že jsem se, řekl jsem si, že nikdy se nikam nebudu cpát, takže já jsem měl takovým tím efektem, že jsem se probil od těch úplně těch těžkých začátků. Dva roky, první dva roky byly fakt těžký, jel jsem prostě ty maturáky, tabla, to bylo prostě všechno tisícový částky. Jasně, no. A vlastně jsem si všechno dával do té techniky a to, takže to bylo těžký období. Ale pak se vlastně stalo to, že já jsem si do toho začal fotit ty své věci, že jo, prostě ty své ujetosti, dával jsem to na Facebook. A pak si toho někdo všimnul a já už jsem to zmiňoval kdysi, že vlastně bych chtěl nafotit nějakou kampaň s lokálníma ambasadorama pro Adidas, to byl, myslím. A vlastně tam jsem vtisknul ten svůj rukopis poprvé a vlastně pak už to byla taková ta lavinka, že vlastně a jelo to tím stylem, hele, kdo tohle to fotil? Mm-hmm. A takhle přesně to je vlastně do dneška. Nebo jako, že já mám vlastně těch klientů spoustu a mám jich spoustu stálých, který vlastně jako by se mě drží. A když někdo přijde jako novej, tak prostě moje podmínka je, že si musím držet ten styl, no, svůj. To je vlastně takový. A teď momentálně vlastně pomáhá mi kamarádka jedna, ale vlastně de facto tím, že mám těch klientů spoustu jako už stálejch, tak s nima si řeším věci sám. Ale jakmile je někdo novej, tak vlastně mě jdou hůř takový ty věci poslat cenovou nabídku a licitovat s nima, víš, jak to je, jako s takovýma většíma firmama. Mně tadyhle to nikdy nešlo, já jsem byl takový ten, že jsem se buď podceňoval, což vlastně jako a takhle, když to dělá jako třetí strana, tak ta jako nemyslí na to, že jako to tam prostě napálí. Jako, a je to prostě, jako, že já jsem vždycky odesílal ty maily a vůbec jsem se klepal, jako, co jako přijde jako za odpověď. A tak, takže já víc jako vlastně spoustu let už dělám jako stálejší klienty a když přijde něco novýho, tak už je to takový, že vlastně chtějí ten můj styl, že to není takový, že by si mě někdo jako najal, abych mu nafotil v ateliéru produktovky, když já v ateliéru ani jako nefotím, ani neumím fotit, jako ani neumím moc jako pracovat se světlama a tak, jako, takže. Ptá se tady Petr Pazour na to, parádní fotky s jedinečnou atmosférou bude pokračování kultovní knížky o Islandu. Takže ta kniha se stala kultovní. Už je kultovní. Jenom 500 kusů bylo jenom. To bylo ne, doma nemám, takže... Nemáš, ne. Ale já mám jako posledních pár kusů, který se našli v tiskárně a vlastně jako... Já jsem ještě nebyl na Islandu. To je taková ta věta. Se zasmáral, že našlo se pár kusů tiskárny. Ale to jsou fakt jako, že to, já už to ani jako, to spíš vždycky věnuju někomu, kdo je, myslím, že je jako dobrý člověk, jako a chci udělat někomu radost, takže, ale myslím si, že pokračování asi nebude, byť na Island se vracím opakovaně, ale to prostě mělo takhle bejt a takhle vzniknout a takhle se skončit, protože ta knížka obsahuje tak silný příběh, který vlastně do dneška jako si říkám, že to je neuvěřitelný, co vlastně. Vlastně ta knížka o Islandu je vlastně hlavně o pánovi z Drážďan, o mém příteli, který bohužel už není mezi náma. Takže to Petr se jmenoval. Takže
Nechystám. Chystám jinou. No, jakože ještě jinou mimo cyklistický knihy? No, to... Takže teaser? Tady máme nějaký teaser. Hele, link. No mimo knižní tvorby, tak vlastně v naší mini galerii přímo ve Fotoškoda bude vernisáž výstavy. Takový malý výstavy, ale myslím si, že pěkně poskládáme. Tak tady je teaser. Tady je teaser. Takže když je to mini galerie, tak tam můžu přijet s mini kupy? To nevím, úplně teď povodičkovka je zavřená, dneska tam zrovna někoho odtahovali. No. To byl ten z těch slabších. Aj. Ale to, ne. Takže, no to je jasný, zítra V pět, kdo nemá co dělat. I když máte co dělat, přijďte. Tak se přijďte pobavit, protože vlastně je to výstava mých levitačních fotek asi za 8-10 let. Asi tam bude 33 kousků, myslím, dětský číslo. A vlastně jde záměrně o to se pobavit, protože ty fotky nemají žádný přesah. Je tam vlastně jediná fotka, která nese nějakou message, takovou jako zprávu, která je pro mě silná, ale jinak vlastně to jsou fotky, které by měly spíš jako pobavit, lidi by se měli za nimi pousmát, popřemýšlet proč, jak a tak. A spíš je to o tom se potkat a dát kus řeči mezi starýma foťákama, kde vlastně ta minigalerka je. Že je to tak. A bude to fajn, takže jako doražte, já bych byl velmi rád, že to je po dlouhý době, co jsem zase jako něco... Někde. Veřejně. Něco někde veřejně. Budeš tam, takže Petr se teďko přiznal, zopakuju to zítra v 5 hodin vernisáž u nás vodičkova 37 a mezi starýma i novýma fuťákama, myslím si, že tam máme pár kvéček teďko na bazaru, takže kdyby někdo... kdyby si chtěl upgradeovat, hele. Ne. Kdybych chtěl někdo prodat ledvinu třeba. Vztah. U mě jsou ty věci jako o vztahu, takže jako... Já se těžko s nima učím, protože jako já dávám těm věcem jména, ale jako... Hezký. Takže to... Jo? Ale jako zrovna lejce jsem jméno nedal, ale jmenujou se moje dvě kola, se jmenujou nějak, auto se jmenuje nějak. To si myslím, že je docela normální, ne? Jo, já si myslím, ale někomu to přijde úsměvný do téhle chvíli, takže to... Ne, to je v pohodě, naopak ten vztah, tyjo. Já si pamatuju, já tam takhle občas s nějakým oblečením, že to rád nosím, ale jako už pak si to nechám přešít. Teď je problém, že bych to potřeboval zase rozšířit a to už nejde. Víš, jako teď. Ale jde, určitě. A tady se ptá, ještě můžu? Jo, povídej, jak se má Balu? Vašek, no, právě tak... Vaška znáš? Jo, znám Vaška, to jo, zdravím tě Vašku, to je moc příjemný kluk. To jsme se taky potkali vlastně, někde byl na nějaký mý přednášce, tam jsem ho poprvé viděl osobně a on je vlastně z Teplic tam od nás, ale teď žije v Praze, si myslím, taky fotografuje. A no Balu se teď bohužel zase přitížilo a já se modlím, aby ty nový léky, který vlastně už jiný nejsou, jiný nebudou, který zastavili ty záchvaty, tak já se modlím, aby nepřestaly fungovat. Takže jsem z toho takový vnitřně jako malinko rozhozený. A budu dělat dál jako maximum, aby tady jako byla. Takže teď je to zrovna úplně nic moc, ale já věřím, že... Já furt věřím, jako, že tady se mnou bude dlouho, protože ona je moje všechno, takže drž palce, Vašku, drž palce, prosím. Takže zdravíme Vaška a Buděče. A Vavřinec Mach, který, my jsme se o něm už bavili, ne? Už tady byl na začátku? Jo, čau kámo, hele, tady nás pozdravil a tady drží palce. Ten chat je v tomhle dobrý, jako to je. Jo, čau kamaráde a zítra se za tebou vstavím před výstavou ještě, možná to stihnu. Tak pak vem na výstavu. Jo, on přijde s dcerou, přijde. Takže to chlapce vypadá, že jediný, kdo nepřijde, jsem já, protože streamuju a rado. Protože nepřijdete. Streamujeme odsud a to je... Tak jsem už na stream nikdy nebyl. Teďko to vlastně odhalíme, protože dnešní den začal Fotoškoda Fest a my poprvé historicky nestreamujeme vlastně z centra. Fotoškoda. No. Ale prostě ta technická stránka té věci se má tak, že je potřeba streamovat odsud a je to tak, no. Dodatečný dotaz, můžou na vernisáž psy, tak to asi můžu odpovědět za tebe, že můžou. To je jasný. To je jasný. Takže naopak. Musej. A není s tím samozřejmě žádný problém, nevím, kdo se ptá, protože se jmenuje Smajlík 93. Tak Smajlíku 93. Pejsci vítání. Jo.
Jo. Pánové, díky moc, že jste dorazili. No, já děkuji jsem super za povídání, super snímky a já jsem rád, že se to tak tentokrát, vlastně jsem to nedomlouval já s Petrem, ale Ondra a vlastně já jako díky. Celkově jsem rád, že zase vlastně se to tak uskutečnilo, víš, že jsme se zase potkali. My si vždycky s Petrem slibujeme, že se potkáme v Krušných horách a povedlo se nám to asi zatím jednou nebo možná dvakrát při nějakém focení. A vždycky si to jako slibujeme. Pak vlastně, no... No, my jsme se s Petrem seznámili, že po mailu, když jsem začal pracovat pro Peak Design, už to bude skoro rok a od té doby si po tom mailu furt slibujeme, že se potkáme osobně, jo, tak jo. Teď konečně. Tak dneska to přišlo prvně to povedlo. A zítra se vlastně uvidíme, takže budeme mít teď jako. A máme tady ještě jeden cyklistický, ale gravel klub Zámecká zdraví Hryců. Jo, tyjo, zdravím gravelisty. Patrik Velco. No jasně, zdravím Patriku. Jo, a ještě tady tak. Se představil Smiley 93 jako Oliver Jansta. Jo, to seš ty, tak zdravím vás. No, vidíš to. Tak, no. Tak jo, pánové, díky, že jste dorazili. S vámi, milí diváci, se kluci uvidějí zítra, pokud přijdete v 5 na tu vernisáž. Zastavte se, bylo to fajn, takový komorní a velmi přátelský, takže já budu rád, Děkuju moc za podporu. Paráda. Mějte se hezky, my se opět uvidíme zítra. Na viděnou, hezký večer.